Strana 37, cvičení 3, přečteme si zadání. Na spojnicovém diagramu jsou zaznamenány ranní teploty pacienta v jednotlivých dnech. Odpovězte na otázky. Tak tohle to je spojnicový diagram. Teďka bych se v něm vyznal. Tak na té vodorovné ose jsou dny. Tak. A na té svislé jsou stupně je, teplota, stupně Celzia, ale je tady jenom, jo, protože to jsou teploty pacienta, čili lidská teplota a tu měříme, když je člověk i zdravý nebo i nemocný, tak kolem 37 stupňů, takže něco po 37 stupňů a něco na 37 stupňů, takže tento úsek číselné osy nám úplně stačí. Tak už se v tom začíná vyznát a podívám se na ty otázky. Který den měl pacient nejvyšší teplotu? Takže to je tam, kde je ten bod nejvýš. Měl 38,4 stupně Celsia a bylo to ve čtvrtek. Bylo to ve čtvrtek, jo, jasný. Jdeme na další otázku které dny měl pacient vyšší teplotu než 37 stupňů Celsia? Takže 37 stupňů Celsia, to je tady ta linka. Tak, v pondělí je to pod tou linkou, takže měl méně, úterý měl víc, ve středu samozřejmě, ve čtvrtek, v pátek, taky v sobotu a v neděli je to přesně na 37 stupních, takže tady bylo výš, takže to počítat nebudu. Takže těchto těch pět dní měl vyšší teplotu. Úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota. No to byl asi nejvíc nemocný. Tak a podíváme se na C. Mezi kterými následujícími dny se teplota pacienta nejvíce zvýšila. Nejvíce zvýšila. Tak, tady je jasné, že se Teplota zvyšovala, tady zase už. Tady se uzdravoval, takže klesala. No a tady je to takové pozvolné, tady je ten rozdíl mezi teplotami nižší, ale tady, tady se to zvedlo nejvíc. Čili mezi středou a čtvrtkem se pacientovi asi nejvíce přitížilo, protože tam se mu nejvíce zvýšila teplota. Takže mezi středou a čtvrtkem. Mhm. Výborně, zjistili jsme to. No, je zajímavé, co se všechno dá z takového spojnicového diagramu zjistit, takže no možná, že na to nebudete mít náladu, ale až budete třeba nemocný, tak si můžete takový spojnicový uh, graf udělat a můžete potom si říct, kdy jste měli nejvyšší teplotu a kdy jste, kdy jste onemocněli a kdy jste se už léčili. Dá se z toho vyčíst hodně zajímavých údajů.